Dobrý den, já jsem Tomáš Vodrážka, jsem ze společnosti FeedU a dnes bych vám rád něco řekl o chatbotech a datech. Organizačně jenom poznámka, pokud koukáte na YouTube, tak dole je link na Slido, kde můžete během prezentace psát dotazy a na konci prezentace se ty dotazy pokusím zodpovědět. O čem to dneska bude? Rád bych vám ukázal, co vlastně, jak my koukáme na chatboty, co to je a jak jdou používat. Pak se koukneme, jak ty data, které produkují, jdou použít k jejich zpětné optimalizaci. A i se koukneme na NLU nebo NLP a jak to jde do chatbota zapojit. A než vůbec začneme s tou nějakou teoretičtější částí, tak já rád ukázal pár našich úspěšných chatbotů, abyste věděli, co si vlastně pod tím představit nebo jak jdou využít. První success stories je Remoska, kde by probíhal průzkum trhu pro společnost nebo pro produkt Remoska, kde se snažili získat zpětnou vazbu od mladých lidí, kteří mají rádi vaření, vlastně si vědět, co to je Remoska a co by ocenili od nové verze, vlastně jak ten nový produkt koncipovat. Během jednoho měsíce, díky dobrý kampani, my jsme měli přes 3000 odpovědí a vlastně 62% lidí, kteří vůbec zašli s tím povídat si s chatbotem, tak ten dotazník dokončili. V tu chvíli byla vlastně náklad na jednu odpověď nebo na ten dotazník 10 centů. Další zajímavý příběh byl media server pro Elišku Vyhnánkovou, která vlastně napsala knížku Jak na sociální sítě. A vlastně tenhle ten průzkum byl jeden z podkladů pro tu knížku. Tady vidíte zajímavou věc, že ten dotazník byl velký. Trvalo průměrně 19 minut, než lidi prošli celou tou strukturou. Ale i tak, z těch lidí, co zašli vyplňovat dotazník, tak 56% opravdu těch 19 minut prošlo a dokončilo ho. Tím se dostáváme k těm výhodám, nebo proč ty chatboty jsou zajímavý, je to, že třeba tady vidíme, že to bylo ve Facebook Messengeru, dokážeme dobře cílit reklamu, protože jde vybrat přesně na kterou skupinu lidí se to cílí a vy v Messengeru máte prostě otevřený kontakt nebo chat, stejně jako s kamarádama a k tomu chatu se vždycky vrátit, takže vlastně není to potřeba vyplňovat najednou. Tak, co je to vlastně obecně ten chatbot? Je to prostředek pro automatizaci komunikace, která je repetitivní a nepotřebuje další lidský vstup. Jde to provádět na různých kanálech, viděli jsme Facebook Messenger, máme i další jako Slack, Teams, WebChat a tak dále. Ten chatbot je vlastně stromová struktura, kde definujeme to, jak bude probíhat procházení uživatele tím stromem. Jsou tam různý rozhodovací kroky, zprávy a tak dále. Co je, kdy vlastně začíná být ten chatbot zajímavý, je, když se spojí s dalšíma systémama, říká na tom chatbot s integrací, a ta stromová struktura je dynamická. Potom jde tu stromovou strukturu upravovat, třeba když je to náborový chatbot, tak vám ukazuje pozice jenom v vaší dané lokalitě a tak dále. A naopak jde zase potom do těch dat do systému zapisovat, takže všechny ty údaje jsme schopni ukládat přímo do těch systémů. Kromě stromových struktur umíme NLU, takzvaný Natural Language Understanding, kde z textového inputu nebo volně psaného textu uživatelem se snažíme zjistit, co vlastně uživatel chtěl tím říct. A z naší zkušenosti nejlepší je tyhle dva přístupy kombinovat a to si hned ukážeme na dalším slajdu jak. Tady vidíme ukázku z našeho designéra, kde vlastně si můžete toho chatbota sestrojovat, co je ta pravá strana. A na druhé straně potom to, jak to vypadá reálně potom ten chatbot, když si s ním lidé povídají. Vidíme vlastně v tom designéru, že jsou tam kroky jako zpráva, kdy uživatele uvítáme. Tohle je zrovna chatbot na to, že zobrazuje menu v restauracích. A potom má na výběr, buď chce nejčastější dotazy, třeba ohledně toho těch věcí, nebo chce zobrazit jídelní lístek. Pokud chce uživatel zobrazit jídelní lístek, tak musí vybrat lokalitu, vybrat den a pak přichází to samotné zobrazení menu. Vidíme to v té levé části. Vidíme i, jak ty výběry vypadají. Většinou jsou to takhle tlačítka pod sebou, kde uživatel vybírá. Pokud ale my... To je vlastně ta stromová struktura.
A pokud bychom k tomu chtěli zapojit to NLU, tak tady vidíme například, že dole je v textovém inputu, co je zítra v atriu. A díky tomu my rovnou můžeme přijít tomu kroku zobrazit menu a víme, že chceme zobrazovat menu pro restauraci atrium a to v čase zítra. Tak, teď produkce dat. Ten chatbot, když vlastně ten uživatel prochází chatbotem, tak produkuje množství dat a všechno, kam on klikne, jak dlouho kde je, tak se ukládá. Je to vždycky pro toho daného uživatele, takže vlastně můžeme si to představit jako jeden řádek v tabulce, kde ten řádek je uživatel a sloupečky jsou ty jednotlivé hodnoty, které sbíráme. Jsou to ty rozhodovací, ty v tom rozhodování, vlastně co vybral, co napsal a tak dále. A to ukládání probíhá real-timeové, takže vlastně ten chatbot, jeden z tak dalších obrovských výhod je, že on ví, co ten uživatel v předchozích krocích vybral, má uloženou celou tu historii té komunikace a díky tomu může i reagovat a případně upravovat ten strom i podle toho. A kromě, umíme i, jak jsem říkal, do těch ty data produkovat nejenom do našeho nějakého úložiště, ale i do externích systémů, ať jsou to veškeré nástroje pro HR a tak dále. A ta analýza dat, nebo jak my prezentujeme data zákazníkům, který vlastně ty chatboty, pro který je vytváříme, tak to děláme nejčastěji přes Power BI, což je takový vizualizační analytický nástroj od Microsoftu, kde kromě toho, že můžeme vizualizovat naše data, tak umíme spojovat data ze všech i jiných, nebo z různých jiných kanálů, jako je Google Analytics a tak. A díky tomu jdou derivovat další údaje, které by na první pohled nebyly jasný. Ty data my užíváme hodně k tomu, aby jsme optimalizovali zpětně toho chatbota, protože ten chatbot není jednou hotový a už by se neměnil. A teď se koukneme na pár těch základních zobrazení, které k tomu jdou použít. První je takzvaný funnel, kde vidíme při těch krocích, kolik uživatelů prošlo vlastně dalšíma krokama a kolik skončilo tu komunikaci v daném kroce. Tady vidíme, že tohle je náborový chatbot. A vidíme, že na úvodu bylo 100% lidí, ale do hodnocení už došlo jenom 16%. V tu chvíli my jsme schopni vidět, vlastně, které kroky byly ty, kde odpadalo nejvíce lidí. A na základě toho můžeme říct, že buď například ten krok byl špatně popsaný, uživatelům nebylo jasný, nějakým způsobem odradil, nebo pokud jde třeba o pozici, tak víme, že ta pozice nebyla atraktivní a tak dále. A vlastně podle toho jde toho chatbota upravovat. Tady vidíme detailnější pohled na ten průchod uživatelem, kdy vlastně jde interaktivně se koukat, jak ty uživatelé procházejí a co při dané cestě volili a jak se rozhodovali. Zase to jde využít k tomu, aby jsme viděli, když se třeba nelíbily benefity, co to znamenalo, odkud vlastně přišli nebo tak. A poslední je jenom statistické zobrazení těch statistik otázek. Tady máme klasický koláčový grafy, ostatní grafy. Můžeme třeba z toho vyčíst, že pokud 80% lidím se benefity nelíbí, tak nejspíš nejsou atraktivní, nemá je tam cenu dávat, nebo je potřeba je upravit. Může to být i zpětná vazba pro toho, kdo vlastně hledá ty zaměstnance, že tudy cesta úplně nevede a je potřeba to zacílit jinam. Taky vidíme, když máme statistiky o těch uživatelích, jakoby odkud chodějí, jaký je třeba věkový rozložení, tak jestli ta kampaň probíhá dobře, jestli cílíme na dobrý lidi a vlastně jestli se nám do chatbota dostávají to obecenstvo, jaké tam chceme mít. Tak a teď konce je ten cíl chatbota. Vůbec proč, když by nějaká firma o ně měla mít zájem nebo jak jí může pomoct. Ten zásadní point je úspora času. A to na obou stranách, jak na straně té firmy, která vlastní chatbota a chce vlastně ulehčit například HR zaměstnancům nebo podpoře, tak i na druhé straně, kdy ten zákazník může s tím chatbotem mluvit kdykoliv, nemusí se dovolávat na žádnou linku a vlastně může to vyřešit v jednu ráno, prostě kdykoliv se mu zachce. A to, jak se ty chatboti hodnotí, jestli byli úspěšní nebo nebyli úspěšní,
taky podle těch jejich cílů. Můžeme říct, že třeba nás zajímá nejvyšší konverze, takže vlastně sbíráme kontakty a jedno, jaký jde, sbírají se kontakty třeba pro HR agentury. A tam se měří hodně to, když lidi začali vyplňovat toho chatbota nebo začali procházet chatbotem, tak kolik z nich zanechalo ten kontakt a je použitelný. Nebo naopak můžeme chtít už preselekcí vybírat jenom ty kandidáty, který se nám hodí. To znamená, můžeme měřit, když už uživatel nechal svůj kontakt, tak jestli to je ten, co hledáme. Další velká oblast je support, kdy například O2 používá takhle chatbota, aby odlehčil support lince a jsou schopni vyřešit, ten chatbot je schopný vyřešit spoustu těch repetitivních dotazů. A tam v tu chvíli jde měřit, když už začnu mluvit s chatbotem, tak kolik lidí nakonec stejně chce mluvit s živým operátorem. Protože ten rozdíl je pak to, co vlastně jsme ušetřili. To bylo obecně o chatbotovi, teď se koukneme na NLU a vlastně jak to probíhá trošku pod pokličkou, jak vlastně funguje to rozpoznávání textového inputu uživatele. A cílem je teda nám porozumět při volně napsaném textu, co uživatel chtěl. Využívá to jako takzvaný klasifikátor, to znamená máme několik oblastí, na které umíme odpovědět a my se podle toho, co uživatel napsal, snažíme jenom zaškatulkovat, do kterou vlastně odpověď chceme ukázat. Ale to tady na příkladu, když si chce někdo objednat krabičku čokolád, tak my chceme říct ten výstup, to znamená intent, je, že chce přidat objednávku a umíme taky, to jsou ty pojmenované entity, umíme říct, co to je a je to produkt a jsou to čokolády. Ještě se potom taky koukneme na to, jaký jsou úskalí toho NLU, jestli je problém pořadí slov, překlepy, synonyma a vlastně jak probíhá celkově ten vývoj toho NLU modelu, protože on taky není stálej. Jak funguje náš engine, vlastně, který to rozpoznává? Tak tady máme příklad, že textový vstup uživatele je nevíte co s instalací routerů. Když tohle napíše, tak předtím, než se snažíme vůbec klasifikovat ten dotaz, tak probíhá preprocessing toho textu. První normalizace, kdy se odstraní všechna diakritika a interpunkce, protože ta nám nepřidává vlastně tu hodnotu pro to kategorizovat. Pak přichází tokenizace, kdy ten vstup se rozseká do jednotlivých částí, tady podle mezer na jednotlivý slova. Z těch slov jsou některý důležitější, některý méně důležitý. Například slova co a s nám nepřidají nic moc k tomu, jakoby k tomu významu. Takže ty se odeberou, říkáme tomu remove stop words. A potom se snažíme najít kořen nebo kmen slova, aby jsme dali pryč všechny bias nebo tu skloňování, aby to bylo jedno a dostali jsme se vlastně k tomu nejzásadnějšímu. A potom vlastně tady vidíme, že z toho nevíte, co s instalací routeru, nám zbyly tři. Řetězce, nevít, instalac a router. A potom tato trojice jde až do toho klasifikátoru, který se z toho snaží říct, co uživatel chtěl. Tady vidíme, že nejspíš chce něco instalovat a víme, že jsme si s jistotou, nebo že jsme si na 89% jistý, že to je tenhle ten output. A navíc umíme vydedukovat, že tam mluvil o nějakém zařízení, to zařízení router. To je vlastně ten výstup toho celého NLU modelu. Co vlastně umíme? Je to ta klasifikace intentu, to znamená rozpoznat, co vlastně ten uživatel chtěl. A kromě toho, tak v tom, co chtěl, tak umíme rozeznávat takzvaný pojmenovaný entity. Jak jste viděli, umíme vestavený, jako jsou e-mail, nějaká měna, datum a takovýhle věci, tak taky umíme definovat vlastní pojmenový entity, jako je produkt, služba a vlastně cokoliv, co potřebujeme v tom dělat. Co je důležitý, že kromě toho, tak si umíme poradit s dalšíma věcma. Umíme takzvaný intent scopes. Víme, že tím, že ten chatbot si pamatuje historii toho, co ten uživatel, jak odpovídal, tak z toho jsme schopni taky zapojit do toho rozhodování a vybrat to, co pro něj je vlastně potom nejpřesnější, když máme víc možností.
A taky umíme slot filling, což znamená, že jak jsme viděli na začátku, že napíšete třeba, co je zítra v atriu, tak kdybyste jenom napsali, co je zítra, tak chatbot ví, že aby odpověděl na to menu, tak potřebuje jak místo, tak čas, tak se doptá na to, co mu chybí, takže se vás potom zeptá, a kde, vlastně pro jakou restauraci by to mělo být. Další složku je analýza sentimentu. A je to vlastně o tom, že detekujeme to, jestli uživatel mluví například vulgárně a tak, a potom na to můžeme reagovat. Nejčastěji reagujeme tak, že mu jenom upozorníme, a tím, že si pamatujeme historii, takže při další nebo druhý nebo třetí detekci už tu komunikaci ukončujeme. Jaký jsou vlastně ty, když máme ten NLU model, co jsou problémy a co nejsou problémy? Jak jsme viděli, tak pořadí slov, interpunkce a diakritika nehrají vůbec roli, protože stejně při tom preprocessingu se odstranějí a vůbec se neberou do toho rozhodování. Ty synonyma a překlepy jsou závislí na trénovacích datech. Pokud jsou i ty překlepy a synonyma v trénovacích datech, tak je to jednodušší je poznat. Pokud ne, tak je to už potom na tom daném případě. Obecně záleží nejvíc na těch trénovacích datech. Čím víc jich je, tím je to lepší a tím se to dá líp poznat. Kromě těch objemů trénovacích dat taky závisí na tom, jak si zvolíme ty kategorie, aby se ideálně moc nepřekrývaly a byly dobře rozlišitelné. Proto jich není možný ani mít třeba stovky, protože pak už by ten model těžko dokázal rozeznávat ty drobnosti. Umíme, kromě toho, že máme svůj NLU engine, tak umíme v chatbotech zapojovat i ty modely třetích stran, jako je Genea, Microsoft Lewis, IBM Watson, Trask a tak dále. Co vlastně potom pro toho zákazníka je ten output, nebo to, jak je ten NLU model úspěšný, je to. Máme tady v tu modré tabulce. První je match rate, co znamená, že to je číslo, které nám říká, když uživatel něco napsal, tak z kolika procent jsme schopni na to být si jistý, aspoň na nějakou míru, tou odpovědí, kterou mu chceme ukázat. To nebývá úplně velký číslo, protože těch dotazů může být strašně moc, nebo uživatelé píšou vlastně různý vstupy. Ale na tu třetinu se dá zhruba zareagovat. Result rate znamená to, že my se vždycky na konci toho, když zobrazíme tu odpověď, co si myslíme, že by měla být, tak se ptám uživatele, jestli to bylo správně nebo ne. A zhruba 2/3 lidí odpovědí, jestli to bylo správně nebo ne. A z těch 2/3, tady vidíme, že to je to číslo 64%, je, že byli spokojení. Těch 43% je celkový help rate, ale není tak zajímavý, protože nevíme často odpovědi těch lidí. Taky někdy může být to, že správně ta kategorizace se proběhne správně, ale uživatel není spokojený s odpovědí jako takovou. Je například moc obecná, nebo vlastně nějak mu nepomohla v tom, co chtěl docílit. Ten NLU model není stálej a my ho chceme pořád zlepšovat. Tím, že záleží hodně na trénovacích datech, a tak ty data se takhle vlastně i během toho procesu sbírají dál, protože to, jak se uživatelé jsou schopní ptát na různé věci, je to hodně neomezený a málo kdy se to dá všechno dopředu odhadnout. Nejde to dělat automaticky, nejde vlastně z všech inputů je brát do toho učení, protože často ty lidi ne vždycky chtějí teď, že budete natrénovat na hezký věci a potom často jim třeba by chtěli naučit, aby hodně nadávali nebo tak, tak tomu se chcem vyhnout, takže pořád je tam potřeba ten lidský faktor, aby rozhodoval, který ty věci přiřadí do trénování, který ne. Tady vidíme už zase screenshot z našeho designéru, kde jsou zobrazeny jednak chyby, to znamená části, kterými jsme kategorizovali, ale uživatel řekl, že mu nepomohly, a pak my se můžeme rozhodnout, jestli je chceme přidat do jiné kategorie, anebo ignorovat. A taky máme ty, které jsme vůbec nebyli schopni rozpoznat, a tady si vlastně můžeme vybrat, kam je přiřadit, nebo jestli se nás to vůbec netýká, nechceme na tohle odpovídat. Tak to bylo popis toho NLU modelu, tím se dostáváme na konec. Já vám moc děkuji za pozornost a teď jsou na řadě dotazy. Jasně. Tak první dotaz je, jaké jazyky podporujete, bavíme-li se o NLP
a jak zapojení NLP zahýbe s finálním nákladem cenou za konverzi. Tak z těch jazyků umíme jich hodně, nativně umíme 40 jazyků, a čeština, slovenština a tak dále, ale umíme to rozšířit na spoustu dalších, víceméně asi si nejsem schopný vybavit nějaký, který bychom z těch normálně používaných neuměli podporovat. A ta cena je o tom, že to samotné zapojení není tak těžký, jako sestavit ten NLP model. Tam je problém, že často vůbec je těžký, nebo to nákladní je vůbec určit ty kategorie, na které chceme odpovídat, a pak vlastně připravit ty testovací data. A to záleží, jestli některý klienti ty data mají a jsou schopní sami si je připravit, některý vlastně to nechávají celý na nás, takže ta cena rozhoduje už až potom vlastně při těch detailech.